fondy Evropské unie pomáhají třeba i v Chebu. Při budování dětského dopravního hřiště. Podpořit dopravní výchovu dětí se rozhodl projekt dětského dopravního hřiště v Chebu. Mladí lidé si mohou osvojit pravidla silničního provozu a naučí se, jak zvládat složité dopravní situace. Dopravě se věnoval i další projekt, rekonstrukce pěší zóny v centru Chebu. To jsou jen dva z mnoha příkladů, kde fondy Evropské unie pomáhají.